Tak vás po dlouhé době zase zdravím. Dneska tentokrát sdílem, protože v elektronice už je zavřeno. Než jsem se k tomu dostal, tak už byly 3 hodiny, a ve 3 hodiny se škola zavírá. No, úvodní slovo k tomu, jsem viděl, snad jo. Úvodní slovo k tomu, jakým způsobem, tohle to ani tak není měření, ale je to takové cvičení a ukážu vám jednu metodu, jakým způsobem si ty voltamperové charakteristiky strašně rychle vytáhnout, když máte osciloskop z těch součástek. Když jsme měřili tu diodu, tak jsme řešili, jaký je úbytek napětí na té diodě, to UD, v závislosti na proudu tou diodou. Jde. No a teď si představte, že to, co vy jste tam dělali, výsledek vypadal zhruba nějak takhle, tak vy jste dělali to, že jste zvyšovali napětí, no a tím to haslo. Jste jeli těch, já nevím, to bylo 0, 0,3, 0,5 voltů, a pak už vlastně bylo hrozně těžké tam něco protlačit dalšího. Takže jsme měli to napětí, ten proud. Teď si představte, že byste měli nějakého robota, který by dělal to, že by sám za vás, nebo to ten regulovatel nejzdroj napětí, a ono by to strkalo ven napětí, který by samo rostlo nahoru, a o to bylo. Pak nic. No, ukazuje se, že kdybyste měli takovýhle robota, a ten vám v čase ukazoval, ten by vám v čase měl to napětí, tak by to vypadalo asi tak. Tady by bylo napětí, tady by byl čas, tady by se vám zvedalo to napětí, no, a asi byste to se sundali pak na nulu. Ale tady ten průběh přece my známe. Tomu se říká, je to speciální druh trojúhelníkového průběhu a říká se tomu pila. Tady to je nahoru a zase dolů. Já to trošku oddálím. Tak kdybych se to tady takhle prodloužil, čára, čas, a pořád to bude nahoru, nula, nahoru, nula. Tak budu pořád dokola vytahovat nahoru tu charakteristiku, takhle takový bod, kdybym tady po něm šel, tak ten bod se bude pohybovat takhle, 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 a spadne to zase dolů, protože to napětí budu zvedat nahoru a dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů. To by dělala pila. Co kdybych místo pily použil pulsínusovku? Něco takového. Fungovalo by to stejně, jenom to nahoru poleze trošku neochotnějíc. Nejdřív to půjde nahoru hodně rychle a pak se to tady nahoru zpomalí. A to napětí se bude zvedat takhle. Rychle zpomalit. Ale to nám nějak jako nevadí, když to půjde nahoru a pak to půjde dolů, ty hodnoty jsou pořád stejné. Když půjdu od zhora dolů, tak to bude ukazovat pořád ty stejné proudy, jako když půjdu na té diodě s napětím od spoda nahoru. Co kdybych tam přidal ty záporné pulperiody? No, ta charakteristika se nám rozšíří. A podíváme se sem. Typická obyčejná dioda, a on nevydělá nic. Když půjdete tady po nějaký, řekněme, 1 volt plus a tady pojedete minus 1 volt, tak ta charakteristika vám bude vypadat nějak takhle. Kdybyste šli tady třeba do 10 voltů, no, teď se nejsem úplně jistý, do 30 voltů, tak v nějaký bodě tu diodu prostřelíte. Tady bude 30 voltů. A už ji jako prorazíte. Ona ta dioda v tom závěrném směru totiž nevydrží zase tak moc, ona taky není nezničitelná. Takže na tom 1 voltu se vám odevře a na těch 30 voltech vám ji prostřelíte a ona celá schoří. Kdybyste měli speciální případ takzvaný zenerový diody, to jste se bavili s panem Valtrem, tak zenerová dioda vám pomalinku dělá vratný průraz, záleží na kolik voltu bude, tak budeme měřit třeba 4 voltovou, tak jak těch 4 voltů, tak to dál takhle krásně dolů, takhle dolů, a nahoru, dolů,
Tady je to trošku ostřejší. Dolů. A nahoru. Dolů. A nahoru. Dolů. Tak, to bylo sinusovkou. Úplně stejná úvaha by byla, kdybych to dělal takzvaným trojúhelníkem. Tam to půjde zase takhle. Tak. To je pěkný. Ale čemu nám sakra bude, když budeme mít přístroj, který nám takhle bude, tam budeme mít ty voltmetry a ten amper, ten voltmetr s tím ampermetrem a ono nám tam ty ručičky budou takhle lítat, to bychom si moc nepomohli. No to sice uvidíme, pojede nahoru ten, to napětí, prásk, prout a zase pojede dolů a to zase spadne. A to nám nic nepomůže. Ale my máme zařízení osciloskop. Tohle je obrazovka osciloskopu. A původně ty osciloskopy fungovaly tak, že jste měli takovýhle vychylovací destičky. Ty osciloskopy se do dneška takhle dokonce i kreslí jako schematická značka. A tady uprostřed svítí bod. Ten tam svítí, protože jste na tohle to nic nepřivedli. Žádný napětí. Tady bude a tady na tyhle ty svorky přivedete napětí. U horizontální, protože horizontální napětí, nebo horizontální vychylování a u vertikální, protože vertikální vychylování. Když to napětí na té vertikále bude nějaký, tak ten bod místo tady bude svítit tady. Super. A když na té horizontále bude napětí kladný, dejme tomu, a to bude vpravo, když záporný, tak to bude vlevo, a když tam nebude nic, tak to zase bude svítit uprostřed. Teď si představte, že s tím horizontálním napětím, že tam pošlete sinusový průběh. Tak na tom osciloskopu vám začne ta tečka takhle jezdit zleva doprava. To udělá z toho křídlo. Takhle tam ta tečka bude lítat. Jenomže protože ta obrazovka... Ha, momentík. Tadá, obrazovka z osciloskopu. Je to tak dlouhý, abyste ten paprsek, tady byly ty vychylovací cívky, zhruba jako ten zelený pruh. A tady vepředu jste měli ten špuntík. Ono takhle nahoru, dolů by to lítalo, kdyby se tu sinusovku pouštěli na ten vertikální vychylovač. A dolů a doprava by to lítalo, kdyby se to pouštěli na ten horizontální. Nabízí se myšlenka, kdybyste tu sinusovku pouštěli na tu vertikálu a i na tu horizontálu zároveň. Tak by to udělalo, aby se zvedalo to napětí, tak by to šlo takhle doprava nahoru a pak zase zpátky do minusu a lítalo by to tam takhle diagonálně. Tak, obrazovku schovám. Aby jsme se k tomu vrátili, proč o tom celém mluvím. Představte si, že byste tu horizontální část vychylovali tím napětím, který měříte na té diodě, tím UD. Tak tady bylo napětí. A tady to byste vychylovali tu horizontální a tu vertikální část, byste vychylovali něčím, ono to nejenom napětím, ale že byste vychylovali napětím, který by bylo uměrný proudu tou diodou. No a to jde, to se dělá. Dokonce nenapadá mě osciloskop, který to neumí. Jmenuje se to typicky XY režim, protože právě tady tomu, co je na té ose X, tak to je, ta, to je ten jeden kanál, na té na ose Y, to je ten druhý kanál. Tak. A ty obrazovky byly dřív vymyšlený tak, chemicky namíchaný, že tady ta vespa, co je tady nahoře, ona má určitou světelnou setrvačnost. Pak si to ukážeme na konci. Když do toho blesknete bleskem, tak ono to chvilku svítí, to pomalinku pozhasínává. A je to vymyšlené kvůli tomu, aby vám ten bod, nebyl jenom bod, ale aby to takhle na tom vykreslilo čáru. A přesně tohleto budeme dneska měřit. Tam pojede jako ta čá, ten proud pojede z té nule, no, abych to udělal pořádně. Nulový proud, zvedáte napětí a najednou vyletí proud. A ukáže se vám přesně to samé, co jsme minule horko těžko měřili. A protože tady to napětí, ta sinusovka,
nám trvalo vytáhnout to z nuly na to maximum toho měření, tak já nevím, jak jsem to měřil dlouho, 5 minut jsem tam ty hodnoty psal. Tady to budeme dělat, já bych dal 100 Hz nebo 150 Hz. Tady to měření nám takhle prostřelí 100x za sekundu. Tohle je způsob, jakým se šikovně a rychle dá změřit voltampéru a charakteristika. Dáte to na osciloskop, zapnete XY režim, horizontálou cukáte vstupní proměnou a na vertikálu připojíte výstupní proměnou jakýhokoliv dvojbranu, jakýkoliv krabičky. Vlastně tohle je dvojpolama. A tady si dáte vstupní veličinu, tady si dáte výstupní veličinu, hotovo. Na tom dvojpolu to musíte měřit tak nějak proti zemi. No, tak tady je vstupní máme X a výstupní je to Y, je ten výtek napětí na tomhle, nebo obráceně to je, ale asi se nějak chápem. Takže co je pro nás důležitý? XY režim, takhle taháme napětím, takhle taháme proudem. Hotovo. Jdeme se podívat na měřící stolici, co to udělá. Tak to všechno vymázneme, dáme se sem diodu. Píš doprava. Zdroj napětí, máš na té Včko, má to zdroj napětí. Nějaký odpor, je to celý neupeče. Kolik jsem tam chtěl dát? Tak dáme ten kilo. Diodu začneme na tý obecnější. A zdroj napětí na 150 Hz. A tak, teď to tady propojem. Teď když to mám postavený, tak přímo na tu diodu si klapněte, dejte View in Scope, tady si dejte vlastnosti a nastavte proud versus napětí. Tak, a vidíte tady. Vidíte, jak tady jde ta tečka. Tady doleva a zpátky. Úplně stejně se to ukazuje na tom osciloskopu. Doleva a zpátky. A tady těch 0,6 V a tady je minus 5. A na těch 0,6 V to stoupá. Když ten odpor trošku zmenším, a to se dostanu zpátky na původní rychlost, tak to tady pumpuje trošku rychleji. Tak, teď ten odpor budu zmenšovat. Vidíte, jak tohle zvládl ten proud? A teď máme krásnou charakteristiku. Takže to zastavím. Aha, mám v tom jednu ukazovat. Takže, když to budu takhle pomalinku pouštět, tak mi to tady bude krásně ten bodík popisovat tu charakteristiku. Do toho protokolu je to trochu rychlejší, tak nedělejte tabulku, ale udělejte si print screen z té vaší simulace a vložte si to tam pro tu jednu diodu. Teď dáme tam tu Germaniovou, tady nám to poskočí. Nevím, proč je to tady obrácené. Germaniová, jak jste viděli, má prahový napětí 0,3 V, ale tady v tomto programu má prahový napětí 1 V, což je prostě šílenství, ale se nedá nic dělat. Tady nějaká spínací dioda a dáme ledku. Ta to má na 2 V. A když dáme zenerovou diodu, tak si všimněte, jak právě ta zenerová dioda. Je to tam, dobrý. Ona tady má to závadní napětí, právě to zenerovo napětí, kvůli kterému ji používáme na stabilizaci v těch zdrojích, jak jste si s panem Valtrem říkali. Podívám se na to, teď jsem špuntík, tady ten bodík se zastavil tady, a je tam minus 5,642 V. Takže tohle je zenerová dioda, která má zenerovo napětí 5,6 V. Takže se vždycky bude otevírat v tom závěrném směru při 5 V, v kladném směru se otevírá někde zhruba při 0,6 V. 0,6.
Takže si tam dáte takový obrázek, zkuste nějak zařídit, ať je to popsaný ty osy, nevím, jestli se to dá v tom programu nějak zapnout, nebo jestli ho tam přepíšete ručně, jestli to budete přepisovat ručně, přepište to nějak hezky a budete tam mít tři obrázky, křemíková dioda, germániová dioda a zenerová dioda, ať je tam vidět tady to koleno vzadu a hezky tam popište, že to je to zenerovo napětí. Tak, máme tady připravený ty zařízení, jak to budeme měřit. Tak, ze signálového generátoru nám lezou sinusovky. Tímhle tím tlačítkem vlevo řeším amplitudu, tímhle tím řeším frekvenci. Tady se přesně ukazuje frekvence v hercích, kterou to má. Můžu si dát obdélníky, zuby, pilu taky se říká, ale my půjdeme se sinusovkama. Mimochodem s pilou a se sinusovkama to musí mít stejné výsledky. Tak já si teďkom připojím, abych na kanálu číslo 1 měřil napěťový úbytek na diodě. Na kanálu číslo 2, zapneme dvojku, na kanálu číslo 2 měřím napěťový úbytek na tom odporu, čímž pádem měřím velikost proudu v obvodu. Takže na jedničce mám napětí na diodě, na dvojici mám nějakým zprostředkovaným způsobem proud na diodě. Vyhodím diodu. Zmáčkneme si XY režim. Tak, to, že je tam čárka v tuhle chvíli, znamená, že napětí, to je tohle, aha, ne, tady máme napětí a tady máme proud. To znamená, že napětí je přímo uměrný proudu. To je v pořádku, protože tam máme jenom odpor. Tak, teď tam přidám tu diodu. Nastavíme si tady ty škály. Posuneme to doprava. V tuhle chvíli je tam obyčejná křemíková dioda. A tady krásně vidíte zero napětí, vypadá to pořád stejně. A tady v tomhle místě, kde se nám to láme, je přesně to prahové napětí, co jsme měřili minule. Vidíte tu čárku, jedu dopředu. A X1, kolik pak to je? To je hrozně moc, co to tam za diodu? Jo, to je ta Schottkyho. Pardon, špatná dioda. Správná dioda. 580 mV. Takže, no teď už 600 mV. Tady, 600 mV. Takže teď vidíme, že na křemíkové diodě je to prahové napětí 600 mV. Dáme germániovou diodu. A vidíte, že to kleslo dolů. Pojedu doleva, 200 mV. Teď dáme zenerovu diodu, ona se bude chovat trošku jinak, dáme Schottkyho diodu, zase 200 mV, Schottkyho dioda má výhodu, že je rychlá, dáme svítivou diodu, obráceně ji dáme, svítivá dioda, žlutá, 1,7 V, zelená, obráceně, doprava 1,8 V. Speciální případ, zenerová dioda. Trochu to vrátím, odsouvám, ať je to líp vidět. Tak. Na tomhle místě nás to nezajímá, tady je to obyčejná dioda, prahový napětí v propustném směru 700 mV, ale to zenerovo napětí tady, tahle ta dioda se jmenuje 4V3. Předpokládám, že to znamená, že je 4V. A jak to vidíte, tady přesně v těch 4V se to láme a v tom závěrném směru dochází k opakovanému průrazu a ta dioda nám to krásně propouští. A je to takový to typický měkký koleno, není to tady ten ostrý zlom, ale takový pomalejší. Snižuju amplitudu těch sinusovek, zvyšuju, snižuju, zvyšuju, snižuju, zvyšuju. Tak. No a vidíte, že jsme to změřili, máme to hotový, prahový napětí určený, neuvěřitelná rychlost. A je to jenom díky tomu, že nahoru a dolů nám to zvedá samotný ten signálový generátor. Do protokolu zapište zase ty jednotlivé diody, říkal jsem k tím ty prahové napětí, tak si je tam znovu naskrolujte, napište si je do tabulky a porovnejte to s tím, co jste změřili v minulém protokolu. Tenhle protokol je hodně jednodušší na tu zpracovávací stránku, takže bych čekal, že hezky vysvětlíte to, jak funguje XY režim v osciloskopu, proč to funguje na sinusovky a na trojúhelníky a
To je všechno. Tak jo, díky za pozornost.